Duna Part 2. Duna Part 2. Jsem na to koukal, na to. Ty jsi koukal na Dunu na tomhle malém... To je v kino Ripu. Ty jsi koukal na Dunu na tomhle notebooku v kino Ripu. OK, dámy a pánové, vítám vás všechny u dalšího dílu z této epický kvízový série. Dnešním hostem je tady můj oblíbený Petr Brunner. Ahoj. GG Booster Slovik od Vidrail, když tak. A dneska děláme zase kvíz, ovšem na hry. Ten, kdo uhádne špatně, tak... Se namrdáme. Ten, co prohraje, tak posílá 2K na charitu. Tak jo, to je... Jo? Začínáme! Poznej hru a jméno vedlejší postavy. Okay. Tak jo, hele, budeme to nějak jako tepovat, jakože... Jo, můžem. 3, 2, 1. Já vím, z jaký to je hry, ale nevzpomenu si na jméno. Já myslel, že to je CODček Ghost, ale asi ne. Já bych dal, že to je z Falloutu. Jo, a je jo, to... Já nevím, jak se jmenuje, to... vole? Dubí? Něco prostě takovýho úplně stupidního. Tě. Dog, prostě Doggy. Jackie? Dog Meat, no jasně. Dog Meat. Ale je to Fallout 4, takže... První bylo ne pro mě. Co? Co? Jsi neřekl Dog Meat? Kámo, ale ty jsi řekl... Call of Duty, vole, já měl aspoň ten značku správně. Dobře, tak jo. Tak si dej půlku, panáku. Dám si půlku, dám ti. Já nechci platit na charitu. Protože je to fakt medovina. Voní tak medovina, ne? To, kámo. To není medovina. To není medovina. No co to je? Něco fakt hnusnýho. Já mu to dávám čuchnout, to je medovina, a to není medovina. Jo, to je medovina. 30% to není medovina. To nezní jak medovina. Promiň. Pátku. Fallout seriál jinak doporučuji. Fallout seriál je skvělej. Co? Jo, počkej. To máš poznat vedlejší postavu, to je BioShock Infinite. Ano, ano. Ježiš, jak se jmenoval? To je Dewittová dcera, takže jako, já nevím, jak se... Paní, slečna Dewittová. Nebyla to Ellie, ne? Ellie je vole Last of Us. Něco, nevečkej, Líza nebo něco takovýho? Líza? Vypadá ona jak Líza, kamo. Já bych Líza, ale... Nevím. Nevím. Elizabeth. Já jsem říkal Ellie! Jo, no. Takže co? Půlku, já si dám půlku, no. A můžeš pak usoudit, jestli dáme něco jiného. Dobře, to zní dobře. BioShock Infinite byl první jediný, co jsem dohrál. Fakt? Já jsem dohrál... To mě fakt jako... To, kde hráš za toho Big Daddyho, nebo jak on se jmenuje. Kvadvojka. Kvadvojka, yes. Na zdraví. Oh, to je nějaký čůčo, co bezděláci slili. Jo, chutná to tak, no. Já asi nechci rum, ty vole, co tam je? To víno můžem. Můžeme si dát víno, je to trapný. Ne. Mezi tím, co Petr otevírá víno, tak já vám dám takový malý easter egg, o čem bude jeho video. O tomhle. A víc neřeknu. Já mám vývrtku do p***y. Ti ukradl někdo vývrtku, pane? Sorry. Musíme to otevřít bez ní, no. Že jak to udělat? Nepořezej se tam na tom noži, vole. Lidi, bylo to si to všechno offscreen, ale byl to největší fight, taký jsem kdy viděl. Já se tohle bojím. Tohle bojím, protože když jsme chlastali jednou tyhle dřiště na základ, na střední teda. Na základ, co jste tak chlastali? Tak jsem jebal, no tam se chlastalo všude. No. Tak jsem jebal do toho, vole, jakým klacíkem a prasklým spodek. Prostě. It could happen. No, Captain Price. Tak to já se jdu hned napít. Pay the price. Já ho přímo, to ti přišlo, to mě úplně na ránu Mac tohle. McTavish. Mate. Muškát. Muškát. Miluji ty fonty. Ne, Red Dead Redemption. No, nevím kdo, ty si praš to první, že? To vím taky, že to je Red Dead Redemption a tím to pro mě hasne. Já bych řekl... Jessica. Jody. Sadie. Ty vole kousek, no. Čau, tam je Beruška. To se svině zabí. To, kde? Tam dole je Beruška. Ajo, ty vole, to bylo vylezla s tou malou mamu. Kurá, kde se spavnula? Jak skala mě vylezla. Už jsme v druhé kategorii. Poznej hru podle filmové adaptace. Jaká je tvoje nejlepší, nejoblíbenější herní adaptace? Já bych možná řekl, že Riddick byl skvělej. Riddick byl super. Já bych řekl Fallout, možná i kámo ten Last of Us. Počkej, filmová adaptace podle hry, jasný. Jo. Sorry, tak to je obráceně. Jo, to je pravda. Fallout byl skvělej. Fallout byl skvělej a ty vole přemýšlím, co bylo podle her. Lara Croft, ty starý mě bavili. Jo, s Angelinou Jolie, že? Jo, s Angelinou Jolie to bylo bomba. Teď si nebavím žádnou... Far Cry ještě.
od Uwe Bolta. To bylo výborný. A postal jeho, viď? Jo, a postal. Na to budou reviews, nebojte se. Jdeme na to. Max Payne. To je fakt Max Payne. To byl nejvíc... To byl zrovna špatnej. To byl nejvíc tragický film, jaký jsem kdy v životě viděl. To jsem chtěl zmínit, že to byl shit jak svině. Já jsem vám, že jsem na to koukal jako dítě. A čekal jsem tam na ty slow motion přes celky. A ona tam byla jedna. Jedna. A trapná, jak tam padá takhle brokou na záda a vystřelí a jo, opět. Jo. Kdo to vymyslel tenhle záběr, co to je za hovno? To je, ty vole, padá, ježiš, to byla sračka. Ani jsem nevěděl, že tam hraje Mila Kunis. To mohl být tak dobrý film. Ale koncept Max Payne je úplně jednoduše sfilmovatelný, já vůbec nevím, jak to můžu posrat. To jsou ty filmy, u kterých si říkáš, jak to mohli posrat. Doslova jim by stačilo přetočit shot to shot, vole, Max Payne. No tak, máš bod, takže vole, já si jdu zas napít. Skal. Mario. No akurát to bylo super, tak na stejno, no. Vole, já si udělám sérii kvízů, vole, a vždycky vždycky dostanu přes kámo a na konci, vole, ještě pošlu prachy pryč, vole. Ten dobrý. To je super. Filantrop. Je to tak. Kámo, tam hraje ten. Super Mario Bros. Měl jsi pravdu. Tejděj, Mario, co jsem viděl. Five Nights at Freddy's. Tak to jsem neviděl. Pěš. Že tam hraje. Jdeme dál. Mortal Kombat. Tak já se jdu zas napít, no. Já jsem tak rád, že jsme přišli na víno. Jo, no. Mortal Kombat. Další kategorie, poznej hru podle zbraně. Tak to jsem podle mě úplně... Jestli tam nebude... To je random kategorie, tam... to jsem nečekal. Tam nebude Hidden Blade, tak jsem gone. Assassin's Creed. Jestli tam nebude Hidden Blade, tak jsem... No samozřejmě, vole, i na tom Hidden Blade jsem to projel, kámo. Já nejsem zvyklý už pít vůbec. Přísahám. Doom. Fakt? Myslím si, že to je BFGčko z Dooma. Yes, baby! K***o! Už to nemám šanci donat, vole. Jsem si vymyslel nejhorší sérii, vole, ever. Já jsem si říkal, když ten chat poznej hru podle zbraně, tak jsem si říkal, tam musí být BFGčko. A dal ho tam. Já nevím, jak vypadá ze předu, že jo, protože je vidět z druhé strany vždycky. Já jo, vlastně. Sračka, vole. Jsi ready? Jo, no. God of War. Yes, aspoň něco. Díky, kámo. Musíme si spolu pustit to bojiště země, kámo. A co to je? To je něčí mrtka. Bojiště země? Je to podle povídky od toho Hubert... Franka, jak jsem Frank dělal. Herbert? A ty tam napsal Dunu? Ne. Frank Herbert dělal Dunu. Ten dělal Scientology, jakoby. Jo. Tak to zní jako něco pro mě. To si video, prosím, spolu. To si dáme. Jdeme dál. Ty vole, ale to je jako GoldenEye prostě, nebo jako Bondovka, to bylo ve více hrách. Tak já se zase napít. Já jsem hrál Bondovku jenom takovou tu už moderní, kde jsi měl takový ty brýle, co jsi nasadil a viděl Night si cesty zdi. To bylo. Jo, kámo, to mě tak bavilo. Tahle zrovna, to je vtipný. Nightfire byl jiná verze na PS2 a na kompa. To měl snad jiný konce, na PlayStationu jsi měl jízdní mise v autech, že si jezdil. Že prostě oni ty studia dělali zvlášť ty hru prostě dřív. OK. Je hrozně moc her, které jsou jiný na konzoli než na kompu, vole. Dneska se dělají konverze, že jo, nebo to, ale dřív prostě dělali zvlášť. A já jsem říkal, já jsem to pak hrál na kompu a říkám, hej piču, proč to nejezdím v autech, ty vole. Tak to je ultra halus, to je ultra PC verze byla horší zrovna, ty vole. Jdeme dál! Poznej hru podle minimapy, kámo, tak... Tak to jsem zvědavý. Já tak... Máš? Ty píčo, ty víš? Jo, 3, 2, 1. Assassin's Creed. Jo, ale to jedinou, vole, iPadu, co jsem si tu mohl, vole, vybrat. Já vůbec nevěděl. 6 dvojky to je tohle. Vůbec nevím, já jsem si říkal, že je pár GTAčka. Vím, Infamous Second Son. Yes. Tak to nevím, no. Mám radši Infamous Second Son, jak všechny Spider-Maní hry. Mně to přišlo hrozně hranský. Jako to asi je. No. To bych jako řekl, že i je vlastně. Jsem odkojený prostě na realistických hrách, jako je Metal Gear Solid, kde běháš bedně papírový. Takže tohle to je pro děti. To je GTAčko, to není Saints Row třeba. Jo. Já to nehrál. Watch Dogs. No. A ty si to přepnul, ty debile.
Nic jsi nenapil. To ne. A jo, já měl pít vlastně. No. To jsem taky nehrál, poznám to. Já jsem nevěděl, hele, je to nepřišlo jako GTAčka, na podle mě Saints Row, že asi je nejznám. Víte, že první Saints Row byl původně stavěný open world pro Punisheru. Jak byl ten Punisher, ta jednička, tak pak chtěl dělat open world Punisher. Ale to jsi jak steak normálně, škáčka o 50 faktů tady. Ale já mám ze svý hlavy. Ne, to nevyslí špatně, ale steak tam měl pár faktů, co nebyly potvrzený. Poznej hru podle znělky. Super Smash Bros. Ne, já bych řekl, že to jsou Pokémoni. Aha, Undertale, OK. Řekl bych, že Zelda. Jo. Jo. To jsem si říkal, ale to nechci říkat. A já. Nintendo. A já. Jo, dej mi napít. Jo, ne, já nevím, proč tam dá znělky úplně z prdele, ty vole. Kámo, to je jedna z největších IP herních, vole. Tak jo. Ten Zelda? Na tom koni? To je Zelda, no. To je on, to je ten Zelda. Mafie, kámo, tleskne, kámo. Mrdl jsem první. Počkej, tohle nechám klidně. Co je za debilní fotku? To jsem já, když hraju Mafii. Na to je z toho vína, píčo, já jsem starý. A to by bylo i všechno pro tento epický kvíz. Počkej, já myslím, že jste prohrál si ho, víš. Ne, jdeme spočítat body. Tak tady je zase účet můj. Zase peníze. Nejtně mě, já jsem charita. Ne, ne, tohle je na dobrou věc. To by bylo všechno... A to není na dobré. Ne, ty máš peněz dost. Jo, jo. Tak to by bylo všechno pro náš epický kvíz. Smešněte lajčík, odběr. Mám přichystaný už další díl tady zase s Petrem a i s Dušanem, takže se na to extrémně moc těším. No já takže... tu mám furt to pivo tvoje, co si na to koupil. No, já jsem ho tu šetřil. Jsi v pohodě? Nejsem v pohodě už 20 let, ale v pohodě. Dejte like, odběr, podívejte se na channel Petra, budou tam super věci, naše společné nějaký bombičky, takže tak. A 15.6. kdo se s námi chce vidět, Swag Live Day, už jsme to říkali hodněkrát vlastně. A 25.5. novinky. Mějte se krásně, čus! Čau!